Zelí, dneska zápas s Benátkama, víceméně jsme to měli ve svých rukou. A co ta druhá třetina, ta byla taková vyrovnaná? Benátky hrali hodně agresivní hokej, hodně nás napadali. My jsme od začátku, se nám nechtělo moc bruslit, chtěli jsme hrát takový profesorský hokej a my jsme je dostali našimi blbýma vyloučeními a jsme je dostali zpátky do hry a to si myslím, že byl asi hlavní ten, že oni zjistili v podstatě, že nás můžou jakkoliv vyrovnat nebo tak a myslím si, že tohle byl hlavní kámen úrazu. Oba týmy hrály v takových dost okleštěných sestavách vinou různých důvodů. Bylo to nějak znát na ledě, ať už z naší strany, nebo jestli na nich jste pociťovali, že jim třeba docházely síly? Na nich bylo vidět, že jim došly síly, že už pak nehráli ten jejich hokej, co hráli od první a druhou třetinu. Proto si myslím, že jsme tu třetí třetinu ovládli, protože jsme na tom fyzicky líp. Když se vrátíme k tomu týmu gólu, byl to druhý gól v Ačku, jsem se koukal, loni si dával jeden, tak jak bys popsal tu situaci, to by to dobře sedlo po té přihrávce? To si nemyslím, že by to zrovna dobře sedlo, ale my jsme na tohle domluvený s Hřákem, že když nebudu moc vystřelit tu první přihrávku, tak si to takhle ťukneme a odbruslím a on mi to pošle znova. Tam byla taková náhodná teč, já jsem mu trefil hokejku a golmanovi do protipohybu, takže takový trošku se štěstím to bylo. Ono to nebylo teda úplně vidět právě ta teč, takže myslíš, že kdyby to nebylo tečovaný, tak to tam neskončí? Já myslím, že určitě by to tam skončilo i tak, ale ne, tak nevím, ale myslím si, že by to určitě byla nebezpečná střela, i kdyby to netečnulo. A teda ještě poslední otázka, jak se to v tomhle směru změnilo třeba v kabině? Cítíš, že máš nějakou jinou roli v té kabině, že už prostě nejsi z těch míň zkušených tam? To určitě nemám, protože furt tam máme hodně jako zkušených hráčů a pořád patřím mezi ty nejmladší, takže stejně sbírání puků mě většinou nemine, takže je to furt stejný.